Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. No a protože máme středu, tak to znamená jediné, dáme si GeoGuessr a Battle Royale. Klasicky proti živým lidem, jako obvykle 10 her a uvidíme, kam až se mi podaří dostat. Tak, no tohle vypadá jako Evropa. Možná. Dokonce možná i Česká republika by to mohla být, co? Ne. Ne, to v žádném případě ne, je tady azbuka. Takže Rusko? Viděl jsem, že tam nebyla Ukrajina. Takže... No, s tou Českou republikou jsem se trošičku... přešlápnul, ale proč se tady ukazuje DE? Jestli někdo typoval Německo, tak... Hasičská zbrojnice, jsme v České republice. Mimochodem to načítání bylo nějaké rychlé. Rovnou nás to tam hodilo. A vidím, že ostatní to typují velice dobře. Už to uhodlo 6 lidí. No, tak jeden už na tom vypadl. No, vlastně možná dva. Protože vlastně to předtím bylo... To předtím bylo první kolo, ale tam se vypadnou... No, i když to neuhodnete, tak vypadnete i tak. Takže by nás bylo, opravdu je nás 7. Protože ten poslední to uhodl díky nápovědě. Tak. Je tady proužek Evropské unie je. Itálie, Španěl, Malta. Vydají potvůrku. Mohla vlajka. I když podle té architektury z těch kamenných cihel s takovou tou pískovcovou barvou, tak by se to asi určit dalo. Dobře. Tak, tady budeme někde na severu. Švédsko, Norsko, možná by to mohly být i Spojené státy. Já zkusím ty státy. Ne, státy to nejsou. Kanada. Tak. Tohle nebude Evropa zcela určitě. A Jihoafrická republika, Austrálie, něco z toho. AU. Tady. Webová adresa a pak ještě tady, ale toho jsem si všiml až teď, ale koukal jsem sem. Takže bychom byli 3. Jsme 3. Zatím máme 2 nápovědu. A jeden ne. Giveaway. Šel jsem na Zéland. Dobře, tak první hra
byl jsem vyřazen. Petra Komplex. Kdyby jsme byli v Jordánsku, ale to je strašně málo kdy. To nebývá moc časté. Ale je vidět, že hráči to určují poměrně dobře. Tak už nám chybí pouze Hawkspur. Ten možná není u počítače. A už něco zkouší, ale nevyšlo to. Tak. Tak tady se přiznám, že zatím absolutně netuším. Parador Biras. Rowing Club. Fúha. AR Argentina. Tak. Tady. Webová adresa. To často pomůže, když člověk neví. Ale ostatní mají ještě všechny nápovědy, takže... Nebo takhle, všichni mají ještě nápovědy. Kuba. To si ani nejsem jistý, jestli je v Battle Royale. Tak jo, tak nás asi bude 6. Je to tak. Tohle by mohla být Afrika nějaká, nebo něco takového. Zejan to uhodl. Gratuluju teda. Tady žádný nápis. Zkusím. Ne, Bangladéš možná. Není Thajsko. Thajsko, byl jsem poslední. Už mi docela teklo do bot, ale... Tohle. No... Irsko? No. Tady se zkusím dostat k těm... Turecko. To si myslím, že... by mělo být jednoznačné. Je to tak. Úplně s klidem Česká republika. Každopádně to vypadá na Evropu, no i když tohle. Co pak je to tady na těch cedulích? Herting. Být rychlejší, no. Druhé kolo za mnou, nebo druhá hra. Zase jsem vypadl, no. Zaváhal jsem, už jsem měl zakliknuté Švédsko, ale ještě jsem zapřemýšlel, jestli to náhodou třeba
Nemůže být Dánsko nebo něco takového a to se mi nevyplatilo. Soupeři byli rychlejší. Tak. Ukrajina nebo Rusko. I tady nevidím. Zkusím Rusko. Je to Rusko. Opravdu někdo zkusil Vatikán? Hráč na 90. úrovni, tomu nevěřím, že by udělal takovou chybu. No ale zároveň mi nedochází, jako proč by to jinak dělal, jako záměrně. Možná jaká sázka legrácka, kdo ví. Tak, uhodli to. Uhodlo to dost lidí, 9 konkrétně. Tamhle bude cedule nějaká. Parkoviště 1 kilometr, no, tak to vám děkuju. A22, půha. Jo, tak to vůbec netuším, co je tohle za vlajku. To území, které se tam objevilo. Já věřím, že někteří diváci asi budou vědět, protože se můžou podívat třeba na internet, ale tady teda vůbec netuším. Zatím teda. Francie to není. Zkusím Španělsko. Není. Já půjdu do nápovědy za chvíli, než tady je cedule. Portugalsko? Jo. Výborně. Bylo tam to A s tou vlnovkou, typické pro portugalštinu. Tak. Vypadá to tady moc hezky, ale my tady nejsme kvůli kochání se. Reka Soča, Bar Labrca, Slovinsko. Ještě jsem měl připravené Chorvatsko, ale... To nakonec nebylo potřeba. Jo, co je tohle za vlajky? Zatím to na mě působí jeho korejsky nebo japonsky. Japonsky. Ani jsem si nevšiml, jestli někdo vypadl nebo ne. Nevšiml jsem si, kolik nás bylo v minulém kole. Krásná, dlouhá, rovná silnice, na které asi teda moc nápověd nebude. Přesto to někdo uhodl. Není. Ještě kousek. Ještě. No nepřečtu, ale. Ježišmarja, my jsme někde v Rusku. Tam byla azbuka. Už jsem si chtěl dávat nápovědu. A nakonec jsem si všiml té cedule.
Zatím to na mě působí třeba jako Spojené státy. A to asi zkusím. Jsou to Spojené státy. Bude Evropa. Možná Maďarsko nebo něco takového. Heladu. Takže něco takového jako Maďarsko. A tohle asi uhodneme všichni. Ano. Jsme někde v Evropské unii. Je tady proužek. A nápis nějaký by byl nebo nebyl. Vypadá to, že nebyl. Home gallery. Ballast mebel. Fúha. Estonsko. No, ani ve třetím kole, ve třetí hře jsem se nedostal do finále. Jako tahlo mě to někam na sever, uvažoval jsem třeba o Finsku, napadl mě chvilku Island, ale do Estonska bych to asi na první dobrou nepíchnul. Žluté SPZky. To by mohla být Británie. Případně Irsko, ale je to Velká Británie. Žluté SPZky jsou pak ještě v Nizozemí, ale ten styl budov mi na Nizozemí nepřipadal. No. To vypadá jako takový mrtvý konec. Tady jde projet? Evidentně jo. Tras. Carrer. Francie. Ne jo. Španělsko. Občas se mi prostě španělština popleté na těch cedulích s francouzštinou, někdy i s italštinou. Ty jazyky mají pochopitelně podobný základ a když je tam jenom pár slov, tak se mi dost často stane, že šlápnu vedle. Někdo typuje Kypr. Ten snad na GeoGuessru ani není. Nebo respektive na Battle Royale. Různé. To by mohlo být Polsko. To mi připadá jako polská orlice. Je to tak. Je vidět, že to uhodli i ostatní, tak jestli tam si všimli toho samého, nebo jestli tam byla ještě nějaká jiná nápověda, to nevím, ale... Tohle se mi upřímně moc nelíbí. Možná Itálie, Španělsko, to není dobře, tak Itálie to není taky. Soupeři míří spíš do Jižní Ameriky. Abych zkusil Mexiko možná. Je to Mexiko.
Připadalo mi, že tenhle ten kruh měl vlajky, nebo respektive měl barvy mexické vlajky. No, height limit. No, zajímavé. Singapur. Ten mě nenapad. Postoupil jsem teda do 25. úroveň, ale čtvrtá hra, zase nic. Výborně. Chviličku se muselo čekat, ale už je to v pohodě. Tohle by mohla být Evropa. Kanalgata. Sikla Kanalgata. Omarluma. Tyjo, tak tenhle ten jazyk mi zatím nic neříká. SE, Švédsko, jo. Dobře. Tak jo. Ale teda podle té cedule na tom domě bych to teda nepoznal. Nás bylo 7, to se mi moc nezdá. Myslím si, že ještě zbývající hráči zkusí nápovědu. Myslím, že bez nápovědy dokonce. A ti zbývající dva vypadli. Tak. Wiener Wirtschaft, vidím dobře. Jo. Tak. Gasse. AT. Kdyby někdo potřeboval víc důkazů, tak... Je potřeba říct, že ty názvy ulic Gasse jsou pouze v Rakousku, ale neznamená to, že všechny ulice v Rakousku jsou Gasse. Jo, tak to taky není. Ale když vidíte Gasse, tak máte jistotu, že to Rakousko je. Paráda, no, to je paráda. Tady teda zatím se není moc čeho chytit. Ale se speciálisty turismu. Mexiko už někdo zkoušel, já si dám nápovědu. Uf. Tak, nebyl jsem si vůbec jistý, ale tohle bude Evropa. Akorát kde? Jo. Převod pracovníků, možná. Takže jsme v Polsku. Když
jsem tam viděl Bridgestone, tak nejdřív mi to nedocházelo. Ale pak mi to došlo, že oni vlastně takhle sváží dělníky do nějaké fabriky. Tak a tohle by mohla být úplně s klidem taky Evropa. Mají tady stovku MBL. A tady jsou cedule. Lublaň, Maribor, takže to budeme tady. Je to tak. No, soupeři jsou dobří. Rychle to určí. Ale tak tady zase to nebylo extra těžké, že tam byly ty nápovědy. No, samozřejmě, že jsem si vybral blbou cestu. Je tak Rumunsko někde. Bulharsko ještě zkusím, je to Bulharsko. Tak. Ještě to není finále. Ale jsme... Koplštík. Šenfe. Ty brďo. Německo. No jo. Takže pátá hra, taky nic. Dalo by se říct před branami finále. Tak. To bude Evropa. Ale kde? To nepřečtu, to nemám šanci, ale... Třeba tady bude ještě něco dalšího. Doufám teda. No. Kdyby to nerozmazávaly ty cedule, bože můj. Viděl bych to někde na Pobaltí. Hele, není to Litva? Je to Litva. Díky za vlajku. Ale už se mi to stejně směřovalo k Baltu, byť jsem zatím pořád ještě nevěděl, který z těch států to bude. Mimochodem ten Pershing, jednak Nick, tak i profilovka, jsou mi povědomé. Mám pocit, jestli jsem s tímhle hráčem se už jednou nebo víckrát nesetkal. Samozřejmě je možné, že za tu dobu se setkám s víc stejnými hráči, třeba ta Jubaria, ta s náma hrála dneska. Ale ten Pershing si myslím, že to už je několik dílů dozadu. Tedy několik týdnů, až měsíců možná. Tak, Evropa. Zatím bych to viděl tak třeba na Rakousko. Možná Švýcarsko. Švýcarsko to není, já zkusím Rakousko. Výborně. Cedule. Magdalena. Magdalena. Dobře. Ale absolutně netuším, kde by tohle mohlo být. Zkusím Brazílii. To není. Dobře. Já zkusím nápovědu. Jo, uf, ale teda. Jistý jsem si absolutně nebyl. No a Pershing vypadl. Takže bychom zase byli tři.
že bych byl před branami finále a v tom příštím kole vypadnu? Ne, tak on to nakonec uhodl, tak ještě jsme čtyři. Tak. Ale klidně můžu v tomhle kole vypadnout, úplně s klidem. Ušaté auto. Guatemala? Jo. Ta už dlouho nebyla. Ale vzpomněl jsem si na tenhle ten fígl, že ušaté auto je právě v Guatemale. No, Vincent se teda zatím motá. Afrika, Asie. Možná si dá nápovědu. Vincent a Jubaria mají ještě nápovědu, René už ne, ale René to uhodl nebo uhodla. A Vincent taky. Takže jsem před branami finále a někde v Evropě. Ivančice, Moravský Krumlov, Třebíč. Hlásím Českou republiku. Tak, výborně. A jsem ve finále. Dneska poprvé s René nebo Reném. Tak. Austrálie. Typli jsme to. Není, jo? Thajská vlajka. Ta mi pomohla. Ta mi hodně pomohla. Bez té bych to nedal. Takže, šestá hra, vítězství. Uf, tak dneska teda... První výhra až v šesté hře. Doufám teda, že jednak nebude jediná a zároveň je to takové trošičku splnění úkolu, že si neudělám v tomhle videu úplnou ostudu. Tak jo. Skoro půl hodiny jsme museli čekat na první výhru. Jdeme do sedmé hry. Restaurant, premiére. Nebude tady na tom webová adresa nějaká? Dedeman. Pantlimon. Tyjo, Rumunsko? Jo. Angers Scotty je v Evropě. Od toho Portugalska přes Řecko už se dostává blíž, ale je nás 8 nakonec pouze. Evidentně to neuhodl. Tak. Tohle by klidně mohla být třeba Francie, Velká Británie nebo něco takového. A to zkusím tu Británii. Jo. No, byl jsem poslední, kdo postoupil, jestli se nepletu. Tak, pojedeme dolů asi. Slepá ulice, no tam se mi moc nechce, roven. Není.
Dario Murata. Ještě můžu zkusit třeba Švýcar. Ne, toto není. San Marino možná. Jo. Jo, ještě, že mě to napadlo. Tam byly hory. A tady by mohlo být přečtení. Není. Ale staví tady most. Ten by se dal možná poznat, ale já ho nepoznám. Španělsko není. Francie taky ne. Pont de la Poya. Dobře, no tak Švýcarsko. Sice jsem se zbavil nápovědy, ale aspoň můžu fungovat dál. Tak. Springleaf Road. Indonésie. Malajzie. Singapur. Ježišmarja, už dneska po druhé jsem na něm vypadl. Tak to mě naštvalo. Jdeme do osmé hry. Tohle bude Evropa. Někde Pobaltí, Tveraj, Pajomantis, Litva. Si připravím rovnou na Lotyšsko. Je to Litva. Tak vidím, že všechny pobaltské země už jsou typnuté. Estonsko i Lotyšsko. Zatím to uhodlo 7 lidí. A u toho to asi i zůstane, protože tihleti evidentně... A, už nakonec zkouší Polsko, Českou republiku. Tak je nás 7. Jsme na dlouhé rovné silnici. Papáda, papáda, Las Cardas. Ještě tady by mohly být nějaké nápisy na té ceduli. Ještě kousek. Chile. Chile. Nebyl jsem si jistý, ale nakonec to opravdu Chile bylo.
podle toho nápisu. No a teď se lidi začnou dávat nápovědy a začne to tam padat. Samozřejmě. Tak. Byli jsme dva, je nás šest. Klasika. Ghana. Jednoznačně. Podle téhleté izolační pásky. Pines se rozmýšlí. Má tam nápovědu 50 na 50. Zatím to uhodl ještě Johnny, Fabian, taky nás pět. Británie zase. Je to tak. Já jsem se nevypnul zvuky na mobilu. Tak, jsme na železničním přejezdu. Vodochody, hele, kralupy. Tak, já si zatím vypnu zvuk. Aby mě to tu nerušilo. A už se hraje, tak nestihl jsem to vypnout. Ale tohle na mě zatím působí jako Singapur. Já ho zkusím. Tak. A zvuk je vypnutý. Výborně, jsem ve finále. Tak, budeme někde v Evropě. Oba máme nápovědu. Litva. Tak osmá hra finále. Mohl jsem si dát nápovědu, no. Ale to už. Vem to čert. Zatím teda jenom jedna jediná výhra. Tohle... Ghana. Zase omotaný konec. Já jsem se chtěl ještě podívat, jestli tam náhodou nebude něco napsáno. Ale je vidět, že prostě ta omotaná koncovka je tak známá, že to tam prostě nasype. Nadpoloviční většina hráčů. Tak už jenom dva hráči čekají. Red Two Man už si dal nápovědu, uhodl to, takže už jenom Tuske. Ten to zkouší, ale možná nápověda. Jo, 10 lidí prošlo. To už se dost dlouho nestalo, aby z prvního kola prošli všichni. Je jasné, kudy se vydat. Tady moc možností není.
Zatím Spojené státy, no něco, zkusíme Kanadu. Kanada. Ještě jsem pak uvažoval o Austrálii, případně Novém Zélandu. Ten ještě spíš než Austrálie, ale nakonec to vyřešila jednoduše Kanada. Tohle by mohlo být Japonsko. Ne, Korea. Jižní, samozřejmě. Je tady kolečko. Jednoduchý návod, jak rozeznat japonštinu od korejštiny. No, ale zatím to teda vypadává po jednom v tomhle. V téhle hře. Tak asi tady tudy. Ono je to prašť jako uhoď. Zatím bych řekl Brazílie. A i možná za chvíli zkusím, jestli tady nebude žádný nápis. Tady nějaká cedule. Je to Brazílie. Nás šest. A tady jsou palmy. To bude někde, kde je teplo. Aha, výborně, tak díky. To bylo jednoduché díky té vlajce. Jestli to teda nebyl nějaký red herring, který nás měl rozhodit. Jsme dal guess? To je zvláštní. Já jsem měl pocit, že jsem zakliknul guess. Divné. No, ale každopádně. Postoupili jsme. Cedule. Ikry. Amnar. Případně Norsko možná ještě. Je to Švédsko. No, to je super. To je paráda. Ty jo, jako hezké, ale absolutně netuším. Caution, no, to se nedivím, že tady dávají caution. Ale Británie to není, zkusím Irsko. Výborně, uf. Tak. Tohle bude asi Evropa. Dokonce možná i Evropa střední. Klidně bychom mohli být v České republice, ale... Podle té značky mi to ale na Českou republiku nepřipadá. Potřebuji nějaký nápis. Einbauen Fensterholz. Rakousko.
Tady není ale nic. Na poslední chvíli teda. Ale tohle mi připadá jako Singapur. Už ani jeden z nás nemá nápovědu. A uhodli jsme to oba překvapivě. Tak. Na pozadí hory. Fúha. Peru. No, oba teď máme jenom poslední pokus. Nikdo to nechce vyplýtvat, každý si to šetří. Je možné tak, že to neuhodne nikdo a půjdeme do dalšího kola automaticky, ale tady by mohl být nějaký nápis. Na té ceduli. Zkusím Rusko. Takže to byl Kyrgyzstán asi. Byl to Kyrgyzstán. No. Tak co pak máme tady? To se přečíst nedá. Ale... Já se zkusím vrátit a vydám se na opačnou stranu. Via de Valore. Valverde. Fúha. Pepsi. Mexiko. Kolumbie, Bolívie, ne. Španělsko, to klasické Španělsko. Tyjo. No takže třetí kolo finále, to už jsem teda docela dlouho nezažil. Malá bara. Fúha. Devátá hra. Výhra. Nevím teda, jestli mikrofon zachytává zvuky okolí, ale zní to, jak kdyby někdo odpaloval ohňostroj venku. V takových pravidelných intervalech, takové rány se ozývají. Tak.
Doufám, že to tam nebude moc prolízat. Každopádně můžeme to vzít jako oslavu tohohle vítězství v deváté hře. Můžeme se podívat na výsledek, ale teda tohle, to byla těžká, těžká zkouška. V tom finále jsme se oba dva plácali. Bylo to docela těžké. Hlavně mě teda překvapilo to Španělsko. To jsem si fakt myslel, že to bude mimo Evropu. No ale druhá dnešní výhra a můžeme směle vyrazit do posledního dnešního kola, do poslední dnešní hry. Natočeno nějakých 55 minut. No, možná půjdeme přes hodinu dneska. Tady by se dala přečíst asi webová adresa, ale nejde to. Mně to připadá jak Zéland. Není jo. Dobře. Jo. Austrálie. Je to Austrálie. Takovéhle nekvalitní fotky, ten snímek je z Google Street View, myslím, že první generace, tak ty bývají v USA anebo v Austrálii. Taky můžou být v jiných státech, ale to je spíš výjimka. Většinou teda Spojené státy, občas Austrálie. Tohle nepřečtu, bohužel. No parking. Státy? Státy. No. Že by... Asi ne úplně. Jo, jsou to Emiráty. Nebyl jsem si vůbec jistý, abych se přiznal. Ale to bylo asi poznat. Tak, tohle by mohly být zase státy. Spokane, jasně. Široký rozestup mezi dálničními pruhy, bez svodidel. Typická americká dálnice. Tak a tohle. Glover's Road. Uha. Zéland. No. Wow. To je zajímavá architektura teda. Movistar. Aura Revolution. Jako vidím tam španělštinu, ale... Nepřipadá mi to jako Evropa. No a nepřipadá mi to správně. Tak nic, tak jsem vypadl. Desátá hra, konec. Nebylo to naštěstí v prvním kole, ale máme hotovo pro dnešek. Nakonec to nebude hodina. Dokázal jsem to zkazit ještě před desátou. Ještě před desátou hru jsem zvládl zkazit ještě před tím, než vypršela hodina od začátku nahrávání. Takže výsledek. Dvě výhry v šesté a v deváté hře a jedna účast ve finále v osmé hře. Tolik tedy výsledek, dalo by se říct průměrné video z hlediska Battle Royale. Moc krát vám děkuju za to, že jste se dívali. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně, pokud jste na kanále nový a tahle videa se vám líbí,
tak se můžete přihlásit k odběru a YouTube vás pak upozorní na každé nově natočené video. To je ode mě pro dnešek vše, no a zítra, jako už tradičně, v 8 hodin večer u dalšího videa zase ahoj.